Tak dobrý večer. Já vás vítám na dnešním webináři, ve kterém navážeme na předchozí díl a budeme se věnovat intradennímu obchodování. Hlavně tedy dnes se podíváme, máme naplánováno nějaké ty platformy probrat. A ještě než začneme, tak bych vás poprosil, jestli mi můžete někdo do chatu napsat, že funguje přenos. Že vidíte obrazovku mojí a slyšíte můj hlas. No, tak asi neslyší nikdo. Halo, halo, slyšíme se? Aha, tak tady, už vidím odpovědi, výborně, děkuji, já jsem to měl trošku přepnuté. Tak jo, děkuji za potvrzení, takže vidíte zelenou obrazovku, slyšíte můj hlas, výborně. Jako vždy, nejprve upozornění, že všechno, co tu dnes uslyšíte, slouží pouze ke vzdělávacím účelům a neslouží to jako jakékoliv investiční doporučení. Tak prosím přečíst a zapamatovat. A podíváme se, co nás dneska čeká. Já jsem minule skončil, trošku jsem to přetáhl, omlouvám se za to, nevím, jestli tam někdo z vás byl nebo nebyl. Trvalo to docela dlouho, ten webinář. Dneska bych to chtěl určitě zkrátit, udělat ho těch 45 minut, jak je plán, maximálně tu hodinu, když se trošku nějak zapovídáme. Ale určitě ne hodinu a půl jako minule. Skončili jsme, pokud si vzpomínám, nějakou statistikou a měl jsem od některých z vás pár e-mailů a některé telefonáty, kde vlastně jste se ptali, ať už na to, co budeme probírat dneska, to znamená na to připojení hlavně toho data feedu, tak i na, třeba na některé obchody a na některé detaily těch obchodů a byly žádosti, jestli můžu třeba ukázat nějaké obchody, tak jsem, protože jsem to minule nestihl, měl jsem to v plánu, tak jsem to zařadil dneska trošku, i když to vlastně nebylo úplně v tom popisku, ale aby to nebylo jenom takové nudné vlastně propojování nějakých platform s nějakýma data feedama, tak i něco skutečně z toho tradingu. Jenom tak lehce z kraje, pár minut se tomu pověnujeme. Pak teda přejdeme na to propojení té TVSky a Sierry, což bude asi největší část toho webináře. Koukneme se i velmi zhruba na platformu NinjaTrader, ale spíš odkážu na webinář, který jsem dělal kdysi před rokem ohledně propojování TVS a Ninji. A nakonec dám nějaké srovnání, tak jak vnímám vlastně tyhle ty dvě platformy. A úplně nakonec můžeme se pobavit o nějakých dotazech, jestli budou a podobně. Já teda se přiznám, že jsem příliš neobchodoval těch posledních 14 dní. Ono bylo vlastně i v Americe, byl nějaký posunutý čas a já než jsem se tak vlastně přeorientoval na to, že je posunutý čas, tak jsem na to vlastně přišel až vždycky pozdě jsem přišel. V podstatě jediný den, kdy jsem nepřišel pozdě, bylo úterý, toto úterý. Včera jsem vlastně neobchodoval vůbec, to jsem celý den se věnoval nějakému programování a dnes taky vlastně jsem neobchodoval, protože jsem připravoval webinář. Takže některé obchody jsem ale udělal a tak bych je tady projel, protože se na to někdo ptal. Takže já jsem na vás myslel a vyprintscreenoval jsem vlastně nějaké vstupní situace, které bychom se mohli podívat, jak to vypadá vlastně zhruba. Jo, protože my jsme se dívali, že ty obchody vlastně, ty intradenní obchody mají velmi krátkou dobu držení té pozice, několik minut
A jestliže vy takhle třeba neobchodujete nebo nemáte ten trh takhle nakoukaný, tak nemusíte třeba ani tak nějak si dokázat představit, jak takový obchod vlastně vypadá, ten intradenní. A proto tedy jsem udělal nějaké ty print screeny. Začnu vlastně tímto dnem, kdy jsem bral tady obchod, bral jsem vlastně jeden obchod, bral jsem ho na trhu IM, což je Dow Jones, a bral jsem ho vlastně přímo do propadu. Hned na ten první dotek nečekám na nějaké sklidnění. Ten důvod, proč vlastně tady vstupuju, to bych nechal třeba na nějaké další povídání, to nebudu řešit. To, co jsem chtěl spíš, na co jsem chtěl poukázat v těch obchodech, je nějaké řízení fixní. Nějaké, jsme se bavili o tom, že ten trade trvá prostě pár minut a řádově se jde pro pár set dolarů, nebo třeba i někdy jako výjimečně se povede třeba trochu víc, ale je to zhruba kolem pár set dolarů na ten jeden obchod. A ta žlutá linie, vlastně ta žlutá linie je vstup a výstup, to znamená, já tady nakupuju čtyři kontrakty a tady vlastně už mám dva zavřené. Já jsem to nestihl vyfotit hned v ten moment vstupu, to znamená, toto už je vlastně obchod, který je takzvaně risk-free, protože já obchoduji tak, že vlastně vystoupím velmi rychle na té první rotaci a zavřu část té pozice. To znamená, jestliže otevírám čtyři kontrakty, tak dva zavřu v podstatě za minutu nebo třeba i za 30 vteřin, tak, aby když se ten trh vrátí zpátky dolů, tady na stop loss, kde ho mám zadaný, ještě tady mám vlastně čtyři kontrakty, co jsem si všiml až teď, tak jsem na nule prostě. To je to, o čem jsme se bavili minule, že já vůbec nevím, kam ten trh půjde. On může prostě celý den padat dneska. Jo? Nebo ten den, co jsem já tady bral ten long. Ale to, co v úvozovkách vím, nebo si myslím, že vím, je to, že odsud by se měl vrátit sem během třeba té minuty první. A to mi stačí k tomu, abych vlastně zavřel ten obchod. Tak to udělal si nějaký ten risk-free trade a pak už to nechám. A ten trh může vystoupat zase a ty další targety vlastně odhazuju nějak dál. Tady vlastně je to vidět. Ten trh se vyvíjí tak, že teda roste a třetí target teda zavírám v podstatě na dvojnásobku. Já se podívám, jestli tady půjde kreslit. Tady pero. Tak. Takže máme nějaký první a vlastně druhý. Ten target je zhruba tady. A ten poslední, to už je takový bonus, jestli to sem dojde nebo ne. To, jo, je to prostě posazené někam, kam si myslím, že ten trh dojde. Ale tím čtením toho order flow já nedokážu odhadnout, jestli sem dojde nebo ne. To už je spíš nějaké čtení pak té vyšší struktury a jo, že tady je prostě nějaký vlastně objem, který by to mělo chtít třeba testovat, nebo prostě jsou takové ty flipy, takže si můžu myslet, že ten trh dojde až sem vlastně a zasáhneme i ten čtvrtý target a bude z toho nějaký zisk. Ale už takhle vlastně v tuto chvíli vlastně je ten obchod ziskový, i kdyby spadl zpátky na vstupní cenu, tak už zavírám nějakých, kolik to je, 200 dolarů, asi to je 250 dolarů třeba. A takový obchod trvá vlastně, toto je rozmezí nějakých, řekněme, 5 minut nebo zhruba. Myslím, že tady bude i jak dopadl nakonec, nevím, jestli teda se vyvinul. Nebo ne. To já tady musím se naučit teď, jak se to přepne. Omlouvám se trošku za... Tak. A on vlastně, on nevyrostl už dál ten trh. Takže vlastně ten poslední kontrakt skončil na stop lossu a zobchodoval jsem vlastně jenom tento pohyb. A pak jestli ten trh dál takhle padá, to už nevím, to už neřeším. Ale jo, takže toto bylo nějaké místo vstupu, kde vlastně hned na nic nečekám a jdu do toho. Mám tady další obchod ze dne, vlastně den potom.
Tak, jo, toto už je vlastně celý zavřený, já jsem to nestihl vyfotit dřív. Toto je vlastně zase ukázka, kdy já, tady ten trh padá, já jsem tady nějak bral jenom, vlastně zasáhl jsem první ten target s tím, že ten druhý byl někam na spekulaci níž, ale on vlastně vyrostl a nikam dál se nepodíval, takže takovýhle obchod skončil na nule v podstatě, protože tady je zisk, ale toto je ztráta, takže to je celkově nula. A poprvé vlastně tuším i za poslední rok či dva jsem bral obchod na Russellu, protože jsem trošku zkoušel nějaký jiný přístup. Toto je obchod na, jestli někdo obchodujete Russell, já jsem dřív Russell neobchodoval, zjistil jsem, že je to docela podobný trh vlastně jako to IM, pokud jde o ty footprinty, tak on má podobné ty objemy tam, je teda trošku volatilnější. Takže tady toto je vlastně vstupní moment, který beru a tvrdím, že by cena měla jít níž. Jak daleko níž nevím, ale tvrdím, že by měla jít někam zhruba sem. Takže já spekuluju v této situaci spekuluju prostě na pohyb asi takovéhle vzdálenosti, což je na jeden kontrakt je to nějakých asi 1500 korun. Otevírám teda jenom dva kontrakty, protože ten Russell moc neznám. Zase důvod, proč přímo tady vstupuju, nebudu teď úplně vysvětlovat. To, když tak se o tom můžeme pobavit někdy v budoucnu, nebo uvidíme, jestli se k tomu vůbec dostaneme k nějakým vstupním momentům, abychom si je vysvětlovali blíž. Ten obchod vlastně, jak dopadl, se... Tak, zase. Ten první target, na který jsem cílil, tak vlastně je trefený, ale ten druhý ne. Už takže zase je to vlastně nula. Jo, toto je prostě obchod za nulu. Kdybych tady vlastně netrefil ten první target vůbec, tak toto je prostě místo, kde tu pozici celou zavírám ve ztrátě. Takže nenechávám tu ztrátu nějak velkou. Prostě je to v podstatě jedna ku jedné zhruba. Vždycky to musí být nějak jedna ku jedné. V podstatě to musí být. Tak a tady jeden obchod se dobře povedl. To je vlastně tento obchod. To je Nasdaq trh a je to 18.3., což je vlastně 19.3., pardon. 19.3., což je před pár dny, to je pondělí. A zase, tady beru teda už normálně klasickou pozici 6 kontraktů a s tím, že první profit cílím sem, tady někam do nakonec tenhle, případně trošku níž, protože tady jsou ty zelené objemy a on se ten trh rád vrací vlastně vystresovat ty, kteří prostě nakupovali, aby je vyhnal z toho trhu. Takže toto je vstupní moment, přesně to jsem stihl vyfotit a tady je vlastně, tady zasahuju teda ten první target, tři kontrakty odhazuju tím, že jsem risk free a vlastně tady někde by byl stop loss. Kdyby se ten trh vrátil nahoru, tak končím na nule. Další dva kontrakty cílem zase trošku vlastně níž, protože tady jak je nějaká ta range, tak někam do poloviny toho. Nakonec jsem to zavřel teda trošku dřív a ten poslední obchod, nebo ten poslední kontrakt jde úplně dolů. Jo, a pamatuju si teda, že jsem na to koukal dál a že ten trh v ten den spadl prostě opravdu hodně. Jo, můžete si to narolovat, můžeme se na to podívat. A on spadl, já nevím, jestli o 50 bodů nebo kolik bodů spadl, ale
Na takový pohyb já prostě vůbec necílim. To já vůbec nedokážu zobchodovat takovýhle pohyb s takhle malou pozicí. To kdybych měl třeba 20 kontraktů, tak možná jeden nechám dolů, ale 20 kontraktů prostě nemám. No. Takže to je, jo, ještě jenom pro představu, kolik vlastně i takhle malý v uvozovkách obchod, kdy z toho trhu si udloubnu jenom kousek, tak ono to je nakonec třeba $800. Jo, přitom je to zase za 10 minut, řekněme. A tady včera, ne, převčírem to bylo, nebo v úterý, tady jsem udělal vlastně chybu. To byl obchod na Dow Jones, kdy jsem omylem otevřel vlastně 12 kontraktů. To neotevírám teda, protože já jsem měl špatně nastavenou pozici, tak jsem otevřel omylem dvojnásobnou pozici, než jsem chtěl. S tím, že jsem zase spekuloval na to, že ten trh udělá takovouto rotaci nahoru. Prostě proč jsem na to spekuloval tady konkrétně třeba? My jsme se bavili o tom, že jsou v tom trhu nějací lidi, kteří systematicky vydělávají a někdo, kdo systematicky ztrácí. Ten, kdo systematicky vydělává, je nějaký ten market maker a ten, kdo systematicky ztrácí, je v podstatě retail, obchodníci, jako jsme my. A ti obchodníci, jako jsme my, vstupují na velmi viditelných věcech, jako je třeba high nějakého pre-marketu nebo high nějakého velkého swingu nebo něco podobného. Tenhle volume profil mi vlastně ukazuje, že tady je někde high toho pre-marketu, to mám tady ten trh, a on prorazí a teď do něho přicházejí ti prodávající, kteří čekají na to, že on vlastně prorazil, tak to je prostě ta vstupní situace pro ně, že oni shortují to, ten předražený Dow Jones, který prorazil nové high a měl by teda padat. Takže se vlastně do toho trhu nahrne spousta prodávajících, což lze vidět na těch footprintech, jak jsou tady červený, tady vlastně už gradují. Tady se ani nenakupuje už, kde jsou ta modrá čísla. Protože ten trh vlastně rychle padá, nestíhají se tady ani párovat objednávky na těch nákupech. A to je přesně místo, kde já si myslím, že oni prostě ztratí v tom trhu. Protože oni ztrácí systematicky, oni prostě ztratí a ten trh půjde proti ním. A zase první kontrakt nebo první kus té pozice jsem plánoval odhodit někde v polovině, řekněme, jo, nebo tady. Trošku níž, protože mám to trošku jakoby zdrcnuté, tak nějakých třeba 12-15 kůl někde tady, kde mám ty čáry. A omylem jsem teda otevřel 12 a pak jsem je i omylem vlastně všechny zavřel, ty kontrakty na tom prvním targetu. A to jsem teda nechtěl, protože já jsem vlastně zavřel tady jakoby první tu část. Teď, aby se mi to... Tak počkat. Tak, jo. Takže ten trh vlastně jde nahoru, tak jak jsem předpokládal, vlastně okamžitě se otočil a tady jsem teda zavřel první a pak jsem si chtěl přepnout klávesovou zkratkou to, abych vlastně tady odhodil někde další třeba tři a tady třeba zbytek další tři. Ale já mám klávesovou zkratku Alt 2, Alt 3 vlastně na přepínání pozic a pak mám vedle a klávesovou zkratku na Alt Q jako zahození pozice celé. A omylem jsem zmáčkl to Alt Q a vlastně jsem vystoupil i s tím zbytkem tady. Takže jsem zobchodoval jenom toto. Ale když jsem pak viděl, jak ten trh takhle roste, tak jsem teda nebyl úplně samozřejmě z toho rád. Jo, ale zase i takhle vlastně krátký trade i s chybou vlastně dal $1000, ale to bylo proto, že ten obchod byl otevřený z 12 kontrakty. Omylem teda. A pak už jsem to nesledoval, protože jsem byl fakt jako naštvaný na sebe. Takže pak nevím ani, co se dělo. Pak v podstatě jsem to vypnul. Toto byl jediný den, kdy jsem chytl to open.
A další dny jsem open nechytil už. Nebo dřív jsem vlastně, než jsem vždycky si uvědomil, že už je open, tak už bylo vlastně 3:30 a já jsem to pouštěl, už bylo 1:30, protože jsem se prostě nepřeorientoval na ten čas. Takže to je tolik k těm obchodům v krátkosti. A já jsem, jo, ještě teda něco jsem možná bral. Jo, to jsou teda ty obchody, to je po komisích. Tady byla někde ztráta, ten první den. Jinak tenhle týden jsem prostě zobchodoval v podstatě jenom pár dní a jenom prostě pár těch obchodů od té doby, co jsme se naposledy viděli nebo slyšeli. Jo, takže jenom skutečně pár obchodů. Jednak to byl teda ten důvod ten, že jsem se vůbec nedokázal nějak přeorientovat na to, že je posunutý čas, a i protože jsem vlastně měl něco rozprogramovaného a spíš jsem se zaměřoval na to. Tak. Tímto bych to ukončil v tuto chvíli, ty obchody. Jestli máte někdo nějaký dotaz, tak se zeptejte teď. Tady se někdo ptá, že někoho zajímá, na základě čeho vstupujeme. Na základě čeho vstupujete. To je víc věcí, které bychom museli ještě probrat, aby jsme vlastně se nějak mohli bavit o tom, kdy má smysl uvažovat o tom, že se vstoupí a kdy nemá. A já bych se k tomu vrátil třeba v těch dalších webinářích, kde vlastně projedeme tu market aukci, protože pořád ještě mám dojem, že nebylo řečeno to, jakým způsobem se vlastně ta cena tvoří a jak vlastně funguje ten trh jako úplně z jádra, jo, aby jsme si řekli, že teď třeba vidíme nějaký vyhasínání, teď vidíme třeba nějaký větší tlaky na ty ceny, teď je třeba nějaká umělá expanze ty ceny, že vlastně podobně jako jsme viděli i ta modrá čísla, kdy ten trh se prudce ujíždí, ta aukce je výrazně nevyvážená a on se vrací ten trh do určitých objemů, takže to bych probral třeba až v některém dalším webináři. Toto. Jo, myslím, že na některém tom print screenu třeba najdeme vlastně ty trhy, jako ta cena vlastně rotuje, když bych to měl nakreslit nějak schematicky. Tak ta cena rotuje mezi velkými objemy, takže on třeba cena jde hodně nahoru, zrychlí a v tu chvíli se udělá hodně velký nákupní, vlastně velká nákupní aktivita. A pak ta cena ještě chvilku jde. A většinou nebo hodně často je právě ta velká nákupní aktivita, což je vidět na těch footprintech jako velké zelené, ta slouží jako magnet určitý. A ta cena se vrací k tomu. A třeba se od toho odráží a pak jde dál. Takže jsou to určité. Není vidět? Jsou to určité jakoby mikro SR úrovně, když by se to dalo takhle nazvat, mezi kterými ten trh rotuje, které jsou vidět právě třeba na těch footprintech. Jo, ale není to jenom to, není to tak, že obchoduji jenom podle order flow. Jako zase je to tak, že vlastně vnímám i kam jdou ty trhy celkově. Jo, tady někdo říká, že není vidět graf. Já jsem taky kreslil jenom tady do toho bílého, jo. Takže jo, prostě schematicky. Ten trh má, já tady teda zkusím ještě najít třeba tady. Jo. Tady tento bar, to je tento bar. Jo. A
Ta cena prostě padá a najednou se mění nálada. A ten trh jde prudce nahoru, on proráží vlastně tady a najednou na tom průrazu se do něho dává hodně nakupujících. Jo? A můžeme si představit, kdo to asi je. Prostě spousta lidí obchoduje na nějaký breakouty a podobně. A ten trh vlastně prudce prorazí tady, nabere hodně nakupujících. To jsou ty zelené. Jo, delta najednou vlastně je, tady mám úplně černou deltu, to znamená, je vysoká převaha nakupujících oproti prodávající na těchto dvou barech. Tady a tady, tady a tady. Ta delta je i tady. Nahoru to jde hodně, je to prostě, hodně se nakupuje. A tady třeba už vidíme, že se nakupuje málo. Tady už nikdo jakoby nechce to brát, jo? Protože ta cena už je třeba drahá. A tady ty všichni jsou ještě v trhu. Možná tady někdo vystupuje, to můžou být tady ty prodejní klastry, ale celkově je tady vysoký tlak na nakupování. A protože já tvrdím, že prostě část z nich musí ztratit, tak si říkám, že je to bude vyděsit, ta cena, že se to vrátí vlastně sem, tam, kde oni nakupovali, že jim to nedá ten profit tak snadno. Zároveň je tady vlastně průběh nějakého toho midu, který já sleduju. Počkej, jestli to nakreslil špatně. Jo, tady je, jestli to vidíte, tady já sleduju vlastně mid, to je jediná křivka, kterou sleduju. To je polovina toho denního rozpětí, to je tato linie. Jo, a mid vnímám jako hodně silnou úroveň, jo, kterou ten trh někdy respektuje, někdy samozřejmě ne. Takže další důvod, proč to zkusit, je prostě, že to je mid třeba. Ale čistě z té order flow analytiky, tak optikou toho vidím velký zájem nakupovat, který někde vyhasíná. Tady je v trhu je hodně nakupujících a část jich to se třese. A mně stačí, když ta cena půjde sem. Já nevím, že ona spadne takhle úplně dolů. To já vůbec nevím a já na to ani necílim. Ale já cílím na to, že půjde sem prostě. Kdyby šla sem nahoru, tak tady někde to zavírám. To se samozřejmě může stát, jo? Že půjde sem ještě kousek. Ale tady se to nestalo teda. A ta cena se vrátila tady takhle dolů, pak vlastně sem. A jak jsem řekl, ten den se obchodoval vyloženě, to byl vyloženě downtrend. Jsem pak četl někde, že se o tom zase psalo, že kolik to vlastně spadlo, kolik to udělalo procent a podobně. Jo, ale to já nikdy nezobchoduju s takhle malou pozicí. A nebo s takovouhle optikou vlastně, kdy řeším nějaké mikro, vlastně úplně mikrostavy na tom trhu. Já řeším vlastně úplně takovou buněčnou strukturu toho trhu, bych řekl, toto. Jo. Někdo obchoduje svíčky, ale toto je vlastně úplně to nejjemnější, co lze vidět. Proč to řeším, to nejjemnější, je právě proto, že potřebuji ten trh načasovat tak, aby nešel skoro proti mně, protože on, když půjde proti mně sem jenom, třeba o 10 tiků, a já budu mít pozici 6 nebo 12, tak vemu ztrátu prostě během půl minuty $400. A když bych si měl dovolit drawdown typu, že to může jít klidně takhle a furt je to dobře, tak to bych se otevíral riziku prostě třeba $2000 a to já prostě nechci. Proto řeším vlastně tady ty mikro věci, abych pak dokázal vstoupit tak, že se ten trh okamžitě otočí. Jako se to stalo třeba tady, že se prostě okamžitě otočí. On se musí okamžitě otočit. Jestliže se neotočí, tak já ten vstup okamžitě zavírám. Tak, to se teda vypnu a jdeme dál. Jestli teda už nejsou nějaké dotazy na to. Asi ne. Už koukám, máme půl hodiny. Tak. Takže, já skočím teď teda na ten data feed. Toto je screen vlastně, který jsem měl i ten minulý webinář, ale protože mi někdo z vás psal vlastně na e-mail,
Tak je dosa možné, že to nebylo řečeno úplně jednoznačně, nebo že jsem se nevyjádřil dostatečně jasně, jak to vlastně funguje s tím data feedem a jak to s tím order flow je. To znamená, Links nebo eBay neposkytuje tykový data feed, poskytuje pouze nějaký, něco, čemu se říká snapshot data, a proto je potřeba zkrátka mít jiný data feed. Přes eBay ne. Někdo mi psal takovou větu, že chce obchodovat order flow, ale nechce tiková data. Ano. Jestliže obchodujeme order flow, jo, tak já jsem to říkal vlastně minule, že tam je nějaký level 2 data, to je ta hloubka trhu. A patrně ten dotyčný si z toho nějak usoudil, že ten level 2 vlastně stačí. Jo? My když se podíváme tady na návod Linksu vlastně, jak aktivovat živá data, tak tady je nějaký level 2 a ten pan si myslel, že toto stačí vlastně, CME real time, nebo ptal se mě na to, ne, že si to myslel, ale prostě nějak se mě ptal, jestli teda tento data feed, když si koupí level 2 u Interactive Brokers, že mu to půjde. Jestli mu to půjde. A ta odpověď je, že ne, protože ten order flow trading se skládá z té pasivní strany, to je ten level 2, ale i z té aktivní, a to jsou aktivní market pokyny, které každou vteřinu nebo milivteřinu vlastně proudí do toho trhu. Tu pasivní stranu ten level 2 obsahuje, to je v pořádku, ale tu aktivní ne, respektive tu aktivní obsahuje pouze tak, že pošle asi 6x za vteřinu Interactive Brokers nějakou informaci, že si spárovali nějaké obchody na nějaké ceně. Ale to nestačí, to je příliš hrubé. A on mi právě psal, že by chtěl obchodovat order flow, ale nechce tiková data. A já jsem mu vlastně na to odpověděl něco takového. Jo, že je to vlastně stejné, jako kdyby mi řekl, že chce obchodovat nebo že chce vidět vlastně dovnitř buněk, ale nechce mikroskop. Jo, to prostě není možné. Buď to chcete obchodovat podle order flow a musíte mít tiková data, anebo ne. Ale nejde to, že chci order flow, ale tiková data jsou moc drahá, a takže to nechci. Nebo tak něco. Jo. To prostě buď to order flow a musíte mít tiková data, nebo ne. A tady je teda to, co jsem ukazoval, to je ten náš návod, jak si ty data předplatit. Takže my poskytujeme hloubku trhu jako links, ale to není dostatečné, protože vidíte jenom, to je jenom ta jedna strana mince. Ta druhá tam není vidět. A ještě je otázka, jak dalece je tahle strana mince přesná. Jo, to nevím, nemám toho zkoušeno. Možná přesná je, ale možná taky není. Takže vlastně takovéto data nejsou zkrátka dobrá. Takže co teda je potřeba udělat, je, pokud se bavíme o té Sierra, na které obchodu já, tak vy byste měli na Sierra Chart webu si vytvořit účet, to je zcela zdarma, podobně jako když si vytváříte e-mail. Přihlásíte se do toho účtu a vypadá to asi takhle. Pak se přihlásíte do toho účtu. Jo, já mám třeba takovýhle nick. Tak, toto je můj účet na Sierra Chartu. A tady pak kliknu na Account Control Panel. Musím si tam nahrát nějaké peníze. Tady samozřejmě, když si vytvoříte ten účet, tak tady bude nula. Jo, takže vy potřebujete si nějakým PayPalem nebo kreditní kartou tam nahrát nějaké peníze. A následně zde na tomto linku si začít ta data si je objednat. Já už je objednaná mám. Vám by to vypadalo jinak. Samozřejmě, vy byste tohle neměli vyplněné, tohle, tohle. To znamená, je potřeba to mít vlastně vyplněné úplně stejně, jako to mám já, jestliže chcete vidět ty trhy, které o kterých se bavíme, to znamená ty americké futures na indexy.
Jo, já jsem to tady pro názornost vyprintscreenoval a dám to zase na web, kde to bude ke stažení. Takže tady jsou u toho šipky, na co musíte kde kliknout. Tady je, že chci vlastně deaktivovat, nebo aktivovat a deaktivovat Exchange Data Feed. Otevře se nová stránka. Na té nové stránce vy si potřebujete vyplnit, že jste z Čech, že máte brokera Interactive Brokers. Tady je vlastně nastavené 100, to si překliknete na jenom 10. Tady pak vy byste měli normálně activate, podobně jako je to tady, ale tím, že to já mám už aktivováno, tak já tady mám deactivate. Takže na toto byste klikli takovýmto způsobem. Všude, kde jsou ty šipky, tak to jsou prostě místa, která je potřeba proklikat. Pak je tady pak jsou tady nějaké smluvní podmínky ohledně dat, že nejste profesionál, v podstatě se vás to ptá, abyste potvrdili. To vypadá nějak takto. Jo, je to analogie vlastně toho, jestli jste obchodovali u Lynx, nebo jestli obchodujete u Lynx, tak se to občas taky ptá, jestli jste profesionálové nebo neprofesionálové, protože na ně prostě platí různé regulace, různé poplatky a podobně. Takže všude dáte, že nejste profesionál. Tady všude musí být yes. A to je celé. Tímto je tedy datafeed objednán, ale abyste ho vlastně vůbec mohli mít, tak Sierra má nějak nasmlouváno, že to poskytuje pouze těm, kdo má u brokera otevřený fundovaný účet. To znamená, jestliže ho nemáte, založený účet, jestli někdo z vás takový je, kdo to sleduje, a chtěl by to třeba jenom na nějaké demo a podobně, tak to nejde. Zkrátka, to to Sierra nepodporuje. Vy musíte mít fundovaný účet a na ten účet se musíte jednou za měsíc připojit, aspoň aby ona nějak ta Sierra vlastně zjistila, že vy jste ten majitel toho účtu a ty data z té burzy správná vám poslala. Tak a teď. Jak tedy připojíme tu Sierru? Vy když si tu Sierru stáhnete, tak první takové rozhraní, které uvidíte, nebude určitě tohle. Pardon, ještě znovu, které to bylo tady. Ani tohle to nebude. Ale bude to vypadat nějak takhle, že vlastně jenom si otevřete, nebudete tam mít samozřejmě grafy. A tady v tom nebudete mít nic vyplněného a budete tady mít Sierra Chart Service, takto. Jo, a toto vlastně dokáže natáhnout historická tyková data, když byste je chtěli třeba testovat zdarma. To jo, ale nejdou reálná. Nebudou tikat, budou vždycky jenom historická. Jestliže chcete ty historická data mít, tak máte nějaký účet u eBay, tam se nějak přihlašujete a tím pádem vy si tady musíte překliknout do eBay, Interactive Broker Service, sem napsat vlastně username, password a jinak nic jiného nevyplňujete. Důležité je mít zaškrtnuté toto políčko. Allow support for Sierra Chart Feeds. Tím říkáte, že umožňujete Sierře, aby ona brala data ze svého data feedu a nikoliv, aby ho bral Interactive Brokers. Jo, takže zase jsem to vyprintscreenoval tom aj, tak teď. Tady. Jo, vypadá to vlastně takto nejprve, ale my z toho musíme udělat toto. To znamená, ještě jsem zapomněl, nejdřív je tam vlastně jedna vteřina a vy to musíte změnit na jeden tik a musíte tady vlastně zaškrtnout toto. To je teda to, jak vyřešíme tu stranu té Sierry a pak je za druhé potřeba to vyřešit ještě v TVSce. Do TVSky se normálně přihlásíte svýma přihlašovacíma údajima, stejnýma, jako jsou tady. Jo? Já jsem to tady teda zabarvil, ale asi to nebylo úplně potřeba.
A v kartě editovat kliknete na globální konfigurace API nastavení. Mám to tady vlastně cestu popsanou, kudy se dostanete do tady toho nastavení. Jediné, co je tam potřeba odkliknout, je read API, aby to nebylo, že čte jenom API, ale aby to přijímala i v jiném módu. Jo, a takže já když se přihlásím do TVSky, tak mám tady kartu editovat, globální konfiguraci a tady mám API. Mám nastavení API a tady to bude zaškrtlé, ale vy to musíte odškrtnout, aby se vám přenášel ten pokyn. A pak to je. A to je celé. Tím vlastně je pořešeno to, že bereme data, tíková data ze Siri, ale posíláme je příkazem do TVS a bere je broker Links, potažmo Interactive Brokers. Jo, já když teda tady mám připravené to připojení, tak to, jak jsme si teď ukázali. Tak. Jo, mám tady nějaký puštěný ten trh Nasdaq, to je to, co obchoduju. A pošlu někam limit, jo, někam mimo cenu, aby mě to nevyplnilo, teď nebudu tady teď vstupovat live. Dám sem takhle pokyn a ten pokyn se mi přenesl vlastně do karty API sem. Jo, vidíte, že je tady čekající pokyn a chce nakoupit zkrátka. Když by tam ta cena došla, tak nakoupím a tak dále. Můžu ho odsud přímo zrušit klidně. Když dám zrušit, pokyn se zruší a vlastně zmizel i odsud. A nebo ho můžu zrušit tady z té platformy. Jo, ale tady tím jsme si teď ukázali, že to spojení prostě funguje. Máme tady takhle napojený feed, tady bereme data a posíláme je na eBay. Jsou k tomuto prosím nějaké dotazy? Jo, já koukám, že tady jsou nějaké dotazy, na které jsem asi neodpověděl, tak se k tomu vrátím. Co je, prosím, aktivní a pasivní strana marketu? Aha. Takhle. Ta burza funguje. Tohle je dobrý dotaz a tomuhle se právě budeme věnovat v tom příštím webináři úplně do hloubky. Burza funguje tak, že vy, když chcete nakoupit, tak máte dvě možnosti. Buď to přijdete, že jo, otevřete platformu, dáte si tam nějaký trh a řeknete nakupuju a kliknete buy market prostě. Okamžitě chci nakoupit. Teď je mi jedno, jak... Pardon. Je mi jedno, jaká je cena, chci ten trh nakoupit nebo prodat, ale bavíme se o nákupu. Jo, a když dáte takzvaně tržní pokyn, neboli market pokyn, tak to je ten aktivní pokyn, který vy pošlete na trh a říkáte, já chci nakoupit a ať se vlastně spáruje s nějakým připraveným limitním pokynem, který prodává. Burza funguje na principu oboustranné aukce. To nefunguje tak, že vám nějaká burza prodává něco z nějakého svého depozitáře, nebo že ne. Tam jsou vždycky nakupující a prodávající a každý z nich může do toho trhu buď vstoupit okamžitě, takzvaně za tržní cenu, anebo si počká na limitní cenu, nebo počká si na svoji cenu, kterou definuje nějakým limitním pokynem. Vy chcete třeba nakoupit, cena je na 105, ale vy si řeknete, no, chtěl bych to nakoupit, ale 105 je moc, takže já dám limitní pokyn na cenu 100. A až ten trh klesne na cenu 100 a níž, tak nakoupím. Takže vy, když chcete nakoupit, máte v podstatě dvě možnosti. Buď to agresivně za market, hned teď chci nakoupit bez ohledu na to, jestli je cena 100, 105, 110 nebo 200, prostě chci nakoupit. Market. To je ta aktivní strana. Nebo si řeknete, chci nakoupit, ale trh je příliš drahý, chci ho nakoupit za lepší cenu, zadám limitní pokyn a čekám, až sklesá. To je ta pasivní strana.
Váš limitní pokyn, pasivní, čeká na to, až někdo jiný bude prodávat a ten trh vám prodá, že pošle zase on market příkaz, tržní příkaz na prodej a váš čekající limitní pokyn bude vyplněn. Teprve potom vy vlastně nakoupíte. Nikdy se nemůžou spárovat dva markety, nikdy se nemůžou spárovat dvě tržní objednávky nebo dvě limitní objednávky. Vždycky se páruje market s limitem, to znamená aktivní složka s tou pasivní složkou. Když bych to měl ukázat na té hloubce trhu třeba, které se to vlastně týká, tak já si to tady s dovolením otevřu. Jo, tak doufám, že je to dostatečně dobře vidět. Tady ty pokyny, tady dole, co teď tady vidíme, 3, 6, 14, jak se to mění pořád, tak to jsou vlastně čekající limitní objednávky na nákup. Toto nahoře jsou čekající limitní objednávky na prodej. Já když budu chtít nakoupit, tak můžu přijít a můžu tady klávesovou zkratkou říct nakupuju, boom. A teď mě to vyplní, a já nevím, jestli mě to vyplní tady, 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 anebo o šestiku výš. A vzhledem k tomu, že já cílim na rotaci třeba 15, tak pro mě třeba obchodovat marketem je nepřijatelné, protože já prostě nevím, kde mě ten trh vyplní. Vidíte, jak skáče, jo? Tohle to je prostě pohyb, který, když bych chtěl nakoupit tady, ale vyplnilo mě to tady, tak to je docela sklus už. Takže to je vlastně ten rozdíl limit market. Jo. Budeme si to probírat víc na tom příštím webináři, protože tady, já když tady položím teda, že chci nakoupit, tak tady něco položím a musím čekat, až ten trh klesne. A až teprve klesne, tak já nakoupím. Ale přede mnou tady může být třeba dalších 100 čekajících limitních pokynů, takže i když se sem cena dostane, tak mě to nemusí nabrat, protože já vlastně jsem v řadě až za nima. Jo, takhle nějak funguje i ta fronta, vlastně, o které se pak budeme bavit, kde se ty market objednávky párují s těma limitníma a jak se tam párují a podobně. Takže to je první dotaz. A druhý, že někdo doporučoval precizní tiková data přes IB Gateway. Nevíte, o co se jedná? Děkuji. Ne, bohužel vůbec nevím, o co se jedná. IB Gateway, nevím. Tak, já skočím zpátky teda sem. Jo, takže v tuto chvíli bychom měli mít propojeno a mělo by to být jasné, co propojujeme s čím a mělo by se to přenášet. Jak poznáme, že jsme propojeni? Uvidíme tady vlastně číslo účtu, jo, to je v té sieře přímo, na které jste propojen. To znamená, já to tady teda přidělám, jo, číslo účtu u Links prostě je toto, u 13, takže bych poslal objednávku teď na tohle číslo účtu. Zároveň tady vlastně vidím Interactive Brokers, že tady je spojení, je to zelené, toto, a samozřejmě to, že ta cena tiká, vidím, že jsem spojen. Ještě je tady vlastně takové písmeno M a to mi říká, že ten data feed se bere ze Sierra data feedu, že ta data přichází ze Sierry. Tak, jdeme dál. Na co můžete narazit, když byste si to poprvé připojili, tak je docela možné, že vám to ten pokyn přenese, ale že v TVSC vlastně bude ten limitní pokyn ještě čekat na nějaké potvrzení. Jo, podobně jako když zadáváte pokyn, který je nejdřív potřeba prostě přenést na tu burzu. Sierra vám vyhodí takovéto upozornění. Já jsem to vyprintscreenoval z toho. A
To je, ona vlastně někdy hází chybové hlášky, které popisuje jinak, než reálně, co to je. Ale jakým způsobem to obejít, zase jednoduše, jak to vyřešit. Tady jsem napsal řešení, aby vám to se přenesl ten pokyn přímo hned, aniž byste tam museli něco potvrzovat, protože je nesmysl obchodovat intradenně rychle, ale vlastně kliknout a ještě jít a tamhle někde něco potvrdit. Jo, to není možné prostě v takové rychlosti. Takže to musí svištět úplně plynule. Jednoduše se zase v API vlastně v určité kolonce, kde jsou preventivní opatření, musí toto zaškrtnout, obejít preventivní opatření pro API příkazy a ten API příkaz se okamžitě pošle, aniž by čekal na nějaké potvrzení. Může se i stát, že neuvidíte hloubku trhu v Sierře, přestože byste hned měli. Je to jenom tím, že ta Sierra může být nějak jinak nastavená, protože oni jak to neustále updateujou, upgradeujou, vlastně každý týden vychází nějaká nová verze, tak to nastavení toho domu může být trochu jiné. Potom je potřeba to přenastavit tady podle tohoto obrázku, abyste měli vlastně bit size na straně pro nákup a ask size na straně pro prodej. A pak je taky potřeba zrušit, tady v menu jsou určité konfirmace, což je něco podobného na způsob toho, co jsem říkal u té TVSky. Představte si, že byste chtěli intradenně obchodovat, rychle vzít obchod, takhle byste klikli a teď vám to hodilo, že vlastně máte ještě potvrdit, jestli opravdu to chcete. Jo, a vy teprve byste klikli ano a pak teprve by se přinesl. To samozřejmě nejde. Takhle vy musíte kliknout a ten pokyn tam musí okamžitě se poslat. To se dělá tady v tom menu Confirmations, Confirm New Orders, vlastně že odškrtneme, že nechceme potvrzovat ty nové příkazy, že je chceme okamžitě poslat. Jo, to jsou takové dvě věci, které při tom prvním spuštění, řekněme, a prvním napojení té Sierry můžete na to narazit a můžete to řešit. Takže tady je řešení. Uměl byste poradit tady další dotaz s propojením s jinými brokery? S jakými konkrétně? Když tak, jestli... Asi uměl, asi ano, ale... Nevím, jestli úplně dobré tady dělat jakoby pro promo nějakým jiným brokerům teď, ale asi bych to uměl. Tak, to máme Sierru. A vlastně ještě jsme měli na plánu probrat trošku Ninja Trader. Ten Ninja Trader, já jsem na to dělal zhruba před rokem webinář, který najdete tady v archivu, ač je tam obrázek kolegy pana Janů, tak jsem to nakonec dělal já, protože nějak nemohl, fotka tam je ale pořád jeho. To je nakonec jedno, kdo to dělal. Ale zkrátka a dobře, existuje webinář, který vysvětluje základy obchodování s platformou NinjaTrader, vysvětluje propojení s API dost názorným způsobem, jako jsme se teď podívali na to napojení API u Sierry. Takže na to tímto odkazuji. Myslím si, že není potřeba teď znova procházet, jak se ten NinjaTrader napojí, když to vlastně už někde nahrané je. A to je za prvé. A za druhé, já jsem z nějakého záhadného důvodu vůbec nemohl dneska NinjaTrader pustit nebo nainstalovat. Nám tady dělali něco vlastně se sítí a ten Ninja mi pořád házel nějakou chybu, až jsem musel kontaktovat vlastně našeho správce IT, který si s tím asi hodinu hrál přes vzdálenou pomoc a taky to nerozchodil. Takže já jsem vlastně ani nedokázal dneska tu Ninju pustit, abych vám to tady ukázal. Ale myslím si, že to nevadí, protože vlastně to je ukázáno v tom webináři. A jenom pár slov k tomu Ninja Traderu. Je jinak, co se týče toho data feedu, on poskytuje vlastně defaultně nějaký data feed, když si stáhnete na webu ninjatrader.com. Přijdete na web ninjatrader.com, dáte sem nějaký e-mail, že chcete stáhnout platformu.
tady vám pak nabídne, jestli chcete data live. Tak řeknete, že ano. A vyplníte vlastně dál nějaké další tady data na co? Na futures, na forex, takže na futures chci, dám, že chci, vyplním údaje, dám poslat. A přijde mi na e-mail, zhruba takovýto e-mail, kde oni mi dávají username, tak teď jsem to, tak, kde oni mi nabízí uživatelské jméno a heslo. A s tímto uživatelským jménem a heslem bych se vlastně já dokázal připojit na ten data feed, který je na měsíc zdarma a mohl bych vlastně obchodovat na tikovém data feedu a posílat objednávky na TVS, podobně jako jsme si to ukázali teď a nemusím vlastně nic platit. Ale pouze na demo. To znamená, když už bych chtěl ten příkaz poslat na burzu přímo, tak to už Ninja Trader nedokáže, nedovolí v té neplacené verzi. Čím se dostávám vlastně k těm rozdílům mezi Ninja Traderem a Sierra Chart. Jo, já jsem chtěl na závěr nějak trošku srovnat ty platformy, protože dřív jsem samozřejmě začal kdysi před těma 3, 4 rokama nebo 5 rokama, nebo kdy jsem vlastně začal ten trading, kdy jsem se poprvé vlastně potkal s tím tradingem, tak ta platforma Ninja Trader, tím, že byla zdarma a byla taková pěkná, tak jsem si samozřejmě stáhl jsem si do toho nějaká data a to bylo vůbec první rozhraní, kde já jsem viděl trhy. A myslím si, že to má spousta lidí právě tak, že ta Ninja je prostě zdarma, tak si ji stáhne, nějak se s ní naučí dělat a pak už mu není úplně příjemné migrovat na nějakou jinou platformu, byť je třeba vyspělejší. Tady já jsem pak musel na tu Sierru, protože ten Ninja nenabízel to, co já jsem potřeboval a bylo to všechno takové komplikované někde to dotahovat a nebo si to dodělávat sám. Takže jsem tu Sierru pak si koupil a obchodu na ní a jsem teda spokojený s ní. Jenom teda pár věcí, co k těm platformám obecně. Co ty platformy by měly umět, každá platforma, co by měla umět a myslím si, že každá to umí dneska, jsou tyto 4 věci. Si myslím, že se na tom shodneme, že každá platforma by měla umět načíst nějaké grafy, různě nastavit si tam nějaké indikátory, nějaké studie, které chcete sledovat a v podstatě analyzovat ten graf takovýmhle způsobem. A ať už se bavíme o Ninja Traderu nebo Sierra Chartu nebo TVS platformy, tak to umí samozřejmě ty platformy. Každá to umí, nebo ty platformy samozřejmě některá je lepší na to, některá je lepší na něco jiného, ale všechny ty platformy, co jsem zmínil, a jestli existuje ještě platforma, tady čtu TradeStation, že někdo obchoduje na TradeStation a že někdo může obchodovat na Multichartu nebo na MetaTraderu. Každá ta platforma prostě má analytickou část. Pak jsou nějaké části exekuční, taky. V podstatě každá platforma, byť úplně ta jednoduchá webová platforma, má vždycky nějakou exekuční část, více či méně vyspělou, kde jde o to poslat ten pokyn na burzu, poslat k tomu nějaký stop loss, poslat k tomu nějaký profit target a případně samozřejmě jsou rozpracované do té míry, že třeba někdy ta platforma umí vytvořit iceberg pokyn ku příkladu nebo nějaký trailování stop loss nebo nějaké podobné trošku komplexnější pokyny. Jo, zase každá platforma to má jinak. Reporting pro mě osobně velmi důležitá část, protože z toho se dá hodně dozvědět o tom svém přístupu, jak to vlastně děláme, co tam je za chyby a jsou to nějaké statistiky, taky každá platforma to má nebo by to měla mít. A pak, co už teda nemá úplně každá a tak co může být pro někoho důležité, je nějaké psaní vlastních studií a vůbec jako AOS. Jo, a to je takové volitelné, ale vlastně všechny ty 4 věci, které jsem řekl, tak obě ty platformy mají, myslím si, že dostatečně vyspělé vytvořené. Ať jak už ta Ninja, tak ta Sierra. Co ale mají jinak,
Nebo teď, když se na to podíváme blíž, tak si můžeme říct, co která má lépe. Ta ninja, co je zásadní problém třeba konkrétně pro mě, jako člověka, který obchoduje tady ten způsob, je to, že ona prostě nenabízí tady ty studie. Ona sice nabízí mi nějaký data feed na měsíc, kde já si můžu stáhnout tiková data, ale už mi nenabízí, v čem si je vlastně zobrazím. To znamená, já pak budu odkázaný na to jít někam na nějaká fóra, hledat tam nějaké diskuze o tom, že chci sledovat order flow a jaké indikátory si dotáhnout a jak je tam do toho nasadit a nainstalovat a naladit, aby mi to zobrazoval tak, jak chci. Samozřejmě, že existuje velká skupina mentorů různých nebo nějakých takových prodejců, v podstatě indikátorů takovéhoto typu, konkrétně třeba i v Čechách jsem viděl, že někdo vlastně nabízí footprint charty a market profile a podobně do té Ninji za poplatek, nevím za jak velký, jo, a vlastně takhle si ty lidi tak jako, jak to říct, připoutá určitým způsobem k sobě a pak i nějak třeba za to nechává platit, třeba za to, že to používají nějaký pronájem a podobně. Jo, takže to já jsem nechtěl. Tak v té sféře mám všechno to, co potřebuju, tam mám a mám to tam velmi kvalitně napsané. Můžu si to nastavit úplně jak chci a nemusím nic takového řešit. Co ta sféra zase může odrazovat je, že ona vypadá tak hodně starodávně. Já když jsem ji viděl poprvé, když jsem migroval z té Ninja, tak si pamatuju, že jsem na to koukal a říkal jsem si, že to je nějaký ten MS-DOS takový kdysi dávno, jak se v tom mohlo psát v té 602 nebo něco podobného. Tak to na ně působilo. Ono je to tak, oni to vlastně i potvrzují vývojáři, že všechno jde na úkor toho výkonu té platformy, takže nějaké zaoblené rohy nebo nějaké vydesignované tlačítka tam nejsou. Dá se na to zvyknout, já je nepotřebuji k tomu tradingu, takže mi to nevadí. Jo, ten Ninja vypadá přeci jenom tak víc fancy a víc tak nějak hezčej celkově, ale ono to o tom úplně není nakonec. Ta Ninja nastavení, co tam je poměrně hodně v té Ninja, ale ve srovnání se Sierrou teda absolutně se nemůže srovnávat. Myslím, že ta Sierra je natolik nastavitelná, až někdy je to na škodu, protože než se proklikáte k něčemu, že chcete změnit někde barvu, třeba když to zrovna nevíte, tak to může zabrat půl dopoledne třeba. Ale zase, že jo, jestliže si nastavujete nějaké rozhraní obchodní, tak nastavíte si ho jednou, pak si ho uložíte a máte ho navždycky uložený. Takže je to jednorázová akce a aspoň se s tou platformou třeba člověk naučí. Každopádně toto může být něco, co hodně lidí třeba odradí. Ona, ta platforma, celkově působí dost nepřívětivě. Jo, i ten jejich web, to je skutečně dost... To je opravdu prověrka trpělivosti, když tam člověk něco hledá, byť to je úplný základ a nezná to už tu cestu, tak to je opravdu na dlouho. Takže tady z toho důvodu si myslím, že by se to dalo třeba i ten web udělat nějak lépe a nějak přehledněji, ale hold, nemáme na výběr. Co je určitě výhoda Sierry je ta, že ona... Máte možnost mít, teď doufám, že to je vidět, jak jsem to přemazal tou žlutou, že máte možnost mít mnoho verzí Sierry na jednom systému. Není to vázáno na jeden vlastně systém, ale na jeden účet. Já mám třeba několik verzí, já mám několik počítačů za prvé a na každém tom počítači mám několik verzí Sierry. A ještě mám server, na kterém běží nějaké kalkulace a tam taky mám několik verzí Sierry.
Jo, takže mám vlastně třeba 20 verzí Sierry, když řeknu, nainstalovaných na jednou. Na jeden účet, vlastně za jednu cenu. A na každé z nich mi může běžet úplně něco jiného. Na jedné běží nějaký automatický systém, na druhý běží nějaké backtesty, na další běží nějaké další testy, další je napojená na Visual Studio, další stahuje jenom data, další zase dělá něco dalšího, z dalšího obchodu ručně, jo, a podobně. To u Ninji nejde. Tam máte jednu kopii na jeden počítač a tečka. A jestliže chcete druhou, tak si musíte koupit druhou. Jo? A tak dále. Jestli chcete třetí, já si neumím moc představit, jak bych to teda dělal. Ono třeba ze začátku to nemusí vadit, kdy si řeknete, já vlastně budu to mít jenom, že si klikám, tak mi vlastně jedna verze stačí to ano. Na začátek ano, ale pak když budete chtít něco víc s tím dělat, s tím trhem nějaký výzkum, tak si nemyslím, že úplně jedna kopie je dostatečná. Třeba TVSku taky můžete vlastně spustit vícekrát, jo, s jiným loginem tedy. Ale můžete ji zkrátka spustit vícekrát, na tu Ninju ne. Ta Sierra je teda zdarma na 14 dní, pak se platí. Ninja je zdarma na pořád, v úvozovkách, když jste na demo. Takže jestliže se někdo rozkoukává, neví, jestli je trading pro něj, nebo jenom to má na nějaké třeba jako hobby a podobně, tak asi ten Ninja je dobrý s tím začít, proč ne? A pak třeba si koupit tu verzi placenou, protože ta placená pouze přenáší objednávky na burzu a lze z ní obchodovat live z té verze zdarma nikoliv. Navíc ta verze zdarma ještě blokuje určité funkce, jako jsou nějaké vazby, pokynů a další. Takže je to, když je něco zdarma, tak je tam zkrátka vždycky nějaké ale a tady je toto ale. U té Sierry tam na těch 14 dní vám to půjde všechno, ale zase za 14 dní toho moc nezobchodujete, takže nakonec, jestli ji budete chtít používat, tak stejně nepřijde. Budete si ji muset zkrátka koupit. Jenom bych tomu takovou odbočku, myslím si, že musí si člověk zvyknout na to, že ne všechno je zdarma, zkrátka na tomto světě. Jestliže má trading pro vás třeba být nějakým způsobem, no, další způsob obživy nebo přivýdělku nebo výdělku na úplného, tak je potřeba počítat s tím, že to něco stojí a stojí to určitá data, stojí to určitý software a tak, takže je pochopitelně, je to tak zkrátka. To, co je zdarma, tak je většinou nějak osekané a to, co je kvalitní, tak většinou zdarma není. Co bych zmínil teď, že jsem trošku ovlivněný, je tady nějaký programátor, prosím. Poslouchá to nějaký programátor? Jestli se... Ano, je tady programátor. Tak já teda nejsem programátor, jo, a nikdy jsem to nestudoval, ale teď začínám trochu se do toho dostávat, protože si myslím, že trading a programování je docela blízko sebe. Právě třeba, když člověk potřebuje něco stestovat, tak vždycky je lepší to stestovat nějakým skriptem než ručně, pochopitelně. A takže máme tady programátora, tak ten by asi řekl, to popsal mnohem lépe, možná to nemám úplně správně tady, ale co jsem se tak dozvěděl, dočetl, doslechl od ostatních, tak fakt je ten, že Sierra je napsána v C++ a C++ je považován za jazyk, který je velmi rychlý, velmi vlastně efektivní a píšou se v tom aplikace, které jsou potřeba na, aby měly skutečně vysokou výkonnost. Ta Ninja je napsaná v C Sharp, což není tak rychlý jazyk pravděpodobně, nebo jak to říct. A to je znát. Jo, když budu chtít natáhnout desetiletou historii tikových dat na Ninja Traderu, tak to budu natahovat třeba celý den.
si myslím. Zatímco když to budu natahovat v Sierře, tak to natáhnu za hodinu třeba, nebo i třeba dřív, protože teď to ještě přeprogramovali do nějaké 64-bitové verze, jsem koukal nově a je to prostě rychlejší ta práce s tím. S tím trošku souvisí i to vývojové prostředí, které vám umožňuje, jak jsem zmiňoval, psaní třeba nějakých svých algoritmů nebo něco takového. Tak ta Ninja, tam je nějaký easy language takzvaný, neviděl jsem to, nevím, jak to vypadá moc, ale z názvu asi to nebude nic takového kryptografického, jako je třeba to C++, které já pro mě jako pro neprogramátora, když jsem se začal učit to C++, tak to bylo dost náročný, zkrátka. Takže to bude určitě snazší třeba si vytvořit něco tady v tom, než v té Sierře. Jo. I z toho vyplývá to, že vlastně ta Ninja má kolem sebe velkou skupinu vývojářů a takových poloprogramátorů, samouků, kteří se tento jazyk naučí asi snáze než C++ a než ten jazyk takzvaný ACIL, kterým se programuje v nějaké ty algoritmy v té Sierře. Jo, takže je to určitě složitější tady, ale může to být zase na úkor toho, že tam ten výkon pak je jiný. Co ještě může být zajímavé, je vlastně obnovovací frekvence. Našel jsem to někde dneska, když jsem hledal. Tak ta Sierra tím, jak je relativně rychlá, tak má malou latenci dat. Ona vlastně upgradeuje data na úrovni desítek milisekund. Což je sice fajn, když si to takhle řekneme. Zatímco ten Ninja Trader, ten je teda pomalejší, ten jde vlastně až do stovek milisekund. Ale ono je to nakonec jedno, protože jestliže obchodujeme z Čech a máme nějaký ping na burzu stejně 100 milisekund, tak je to úplně jedno. A to je za prvé. A za druhé vlastně burza CME, tak má obnovovací frekvence na úrovni nanosekund. To znamená, že i kdyby ta Sierra byla seberychlejší, i kdyby šla třeba na úroveň mikrovteřin, tak stejně informace, které se dějí na burze, opravdové, já neuvidím, nebo část jich neuvidím, protože oni tam vlastně valí na nanosekundách. A to je nějakých 10 na devátou, já teda můžu vidět 10 na, nebo 10 na minus devátou, já můžu vidět 10 na minus třetí. A tam ty informace mi prostě unikají. O čem mluvím konkrétně? Konkrétně je to o nějakých rekotacích na té hloubce trhu. Když to tady pustím, tak toto. Tady vidíte tu hloubku trhu asi. A vidíte, že se ty čísla mění. Že jo? A teď se mění třeba relativně pomalu, ale zkrátka mění se, ta Sierra mi ukáže změny na úrovni milivteřin. To znamená, když bych měl třeba dostatečně přesný algoritmus, tak můžu spočítat, kolikrát se změní tady ten level za jednu vteřinu. Jo, ale reálně, na reálné burze se ty rekotace dějí na úrovni nanovteřin. To znamená, tam to jde o 6 řádů víc a všechno to, co se tam stane mezi tím, co mně přijde vlastně jedna milivteřina, druhá milivteřina a třetí milivteřina, tak to já vůbec nevidím tady. Jo? Protože oni mají prostě rychlejší tu frekvenci obnovovací stejně. Vím, že software Multichart umí adresovat mikrovteřiny, ale nepracoval jsem s tím nikdy. Takže to je jenom taková odbočka, jak je vlastně ta rychlost na té burze jiná stejně, takže tohleto jsme si udělali jenom takový exkurs. A ještě jedna věc ohledně té Ninji, ona dokáže natáhnout historická data,
ale nejsou tyková. Když se teda tam nedáme hned na začátku, že chceme ten tykový data feed, ale ten je zase real time a nemám úplně oskoušeno, jak dalece do historie by šel stáhnout tykový. Myslím, že nešel právě, protože oni v zájmu toho, že když to řeknu hodně natvrdo a třeba nepřesně, v zájmu toho, že, nebo protože ta platforma je pomalá, tak oni potřebují samozřejmě natáhnout taková data, která nezaberou tolik času a určitě hrubší timeframe je 1 vteřina než tik. Takže oni natáhnou historicky vteřinová data. Ztratí se mi teda informace o směru obchodu, o bit ask a podobně. Zatímco ta Sierra natáhne bit ask informace celá vteřinová, historická, bez problémů, zdarma. A teď cena. Já platím za Sierru, protože ji používám, takže si ji vždycky koupím na rok. A platím toto. Platím vlastně roční pronájem. Ta Sierra jde jenom pronajmout, ale nejde koupit. Mají takovou politiku, že vlastně i z důvodu neustálých upgradeů, protože samozřejmě ten software se musí vyvíjet s tím, jak se rozvíjí nároky traderů a vůbec ta burzovní infrastruktura, tak neustále vlastně vydávají nové a nové verze, takže nejde nikdy koupit, lze pronajmout a buď si ji pronajmete měsíčně, nebo na 2 měsíce, nebo na 3, na 4, jak chcete. Minimální doba je měsíc. Na měsíc stojí $33. S každým dalším měsícem vám ta Sierra dává slevu. Tuším, že je to kolem 1,5 až 2% na každý další měsíc. Jo, takže já třeba platím nějakých $260 za roční pronájem Siri, zatímco kdybych si ročně pronajal Ninju, tak zaplatím $600. To znamená, zaplatím více než dvojnásobek. Siri si nebo Ninju si na rozdíl od Siri můžu koupit. Normálně si koupím lifetime licenci za $1000 a mám to. Asi bych to nedoporučoval nikomu i z důvodu toho, že jestliže si něco koupíte jednou, a ten dodavatel už ví, že si už od něj nikdy nic nekoupíte, protože už co byste si od něj koupili znovu, když už prostě máte lifetime licenci, tak se může stát to, že vy pak budete něco potřebovat, budete potřebovat řešit nějaký problém se supportem a oni se vám nemusí tak dobře věnovat jako těm, kteří ji mají pronajatou, protože samozřejmě z pronajímatele nebo z toho, kdo si tu Sierru pouze pronajal, nikoliv koupil, tak tam je příslib toho, že si ji pronajme ještě jednou a ještě znovu a ještě znovu, tedy pardon, tu Ninju, že si ji pronajme znovu a znovu a znovu a znovu, proto se mu ten support může věnovat mnohem víc, než někomu, kdo si ji jednou koupil. Něco mu tam nejde nastavit a vlastně pořád a pořád ten support v vozovkách otravuje, ale oni už jednou mu to prodali a co. Jo, takže toto si myslím, že není úplně dobrý tah. Toto je samozřejmě na zvážení každého, kdo můžete si porovnat ty ceny. Jo, takže myslím si, že Sierra, nebo myslím si, to je fakt, že Sierra je zkrátka levnější a osobně tedy obchodu na ní neplánuju někam z ní migrovat na nějakou jinou platformu, byť třeba ten multichart může být zajímavý, ale vyhovuje mi celkem. Jsou tam samozřejmě určité mouchy, které tam asi vždycky budou, ale hodnotím mi poměr cena výkon jako velmi dobrý. A i co třeba teď testuju nějaký náročnější výpočty právě na vlastně tikových datech nebo na datech, která můžou dost zatěžovat a ona to zvládá celkem bez problémů a nestalo se mi nikdy, že by mi spadla. Nikdy se mi nestalo, že by mi spadla a to mám puštěných třeba na serveru mi jelo třeba 10 sier na jednou a na každé byly puštěny nějaké jiné vlastně jako automaty, které něco propočítávaly
a nikdy mi nespadla. Ono samozřejmě, že si rozdělí nějak paměť a celé to trvá delší dobu, ale to nevadí, že jo? Tak pustím to přes noc a ráno můžu mít výsledek. Takže tady v tom bych chtěl docela pochválit tu sědu, protože jsem čekal, že když tam pustím něco, co opravdu může mít hodně náročnosti, takže to, že se třeba nějak zablokuje nebo že se kousne a nevyhodí mi výsledek, ale nestalo se mi to nikdy. Nemám oskoušeno, co by udělal ten ninja, kdybych na něm testoval podobné věci. Bohužel to oskoušeno nemám, takže nemůžu to úplně říct, ale myslím si, že by to určitě trvalo delší dobu a nevím ani, jestli by tam něco takového šlo vlastně udělat. Možná šlo, možná nešlo, nevím. Tohle nedokážu říct, protože jsem to nikdy neskoušel. A i třeba se mi stalo to, že měl jsem puštěný nějaký test a tím, jak trvá dlouho, tak se třeba vybila baterie a není to tak, že by ta Sierra vlastně spadla a pak začínala od začátku. Ona si prostě nějak drží výsledek a naváže na to a po zapojení do zásuvky normálně jede dál na místě, kde skončila. Takže to třeba já jsem jako člověk, který nikdy neměl zkušenosti s nějakým algoritmickým testováním, ocenil a nečekal jsem, že to bude fungovat takhle. Takže tady je nějaký závěr můj osobní, můžete mít závěr třeba jiný, můj závěr je tenhle. Sierra je prostě levnější, je rychlejší a je dobrá. A pro ten trading, o kterém se my tady bavíme, tak nabízí všechno za polovinu ceny. A nabízí samozřejmě mnohem víc, nemusí člověk obchodovat podle order flow, nemusí tam sledovat market profile, nemusí tam sledovat nic takového, může přesto obchodovat akcie, cokoliv. Jo, a je to prostě plnohodnotná platforma. Ta Ninja taky, neříkám, že není plnohodnotná, ale má zkrátka nějaká omezení a co mně přijde je, že jako kdyby právě nahrávala takovým těm lidem, kteří vlastně vytvoří najednou program na footprinty nebo indikátor na footprinty a prodávají ho a mají z toho takhle jednoduše vlastně zisk a dá se říct, že se přiživují na takovém tom burzovním obchodování, které pak to může úplně zastínit nějaká serióznost. Protože já jsem na to třeba narazil dříve, že spousta lidí nabízí všude možně cokoliv, většinou to je napojené právě na to, že mají nějaký chartbook svůj, nebo mají nějaký indikátor svůj, nebo mají nějakou studii svou a tak. Jo. Kterou platformu zvolíte, je nakonec jedno. Ono to není, to obchodování není o tom, jestli máte platformu NinjaTrader nebo Sierra Chart, nebo jestli obchodujete s TVSky. To, co rozhoduje, je nakonec něco jiného, ale ta platforma je samozřejmě potřeba a neobejdete se bez ní, jestliže budete intradenně obchodovat. Takže Sierra můžu doporučit. Tak, já jsem u konce. Možná to bylo trošku ve spěchu, nebo nevím, jak jste to všechno stihli vstřebat, jestli to k něčemu bylo, nebo nebylo. Jestli máte nějaký dotaz na to, tak jsem k dispozici teď. Koukám, že jsem to zase přetáhl teda. Tak to se omlouvám. Tak je nějaký dotaz k tomu, co jsi... Teď mám trošku obavu, jestli jsem byl slyšet celou dobu, že nikdo nepíše. Tak doufám, že jsem slyšet byl teda. Jo, tady někdo říká, že psal dotazy. Jo, heatmapa. Zobrazení historie, je tam heatmapa, ano. Ano, někdy používám heatmapu i je tam vlastně defaultně v té Sierře,
Ale nemám ji teď aktuálně nastavenou, ale je tam možné ji nastavit. Takže to možné je. Tady další, jestli si lze nastavit, abych viděl celou hloubku trhu, nebo to si hra nějak omezuje. Je tam nastavení 10 levelů, to je to teda to, co vidíte tady. To je vlastně 10, raz, dva, tři, čtyři, jo, 10 cifer nebo 10, 10 cen od té aktuální držení. A existuje datafeed Rytmik, který umožňuje vidět to celé, až úplně kam to jde. Takže tak asi. Tady ten dotaz už jsem projel. Takže jestli nejsou webináře, tak já se rozloučím. A uvidíme se tedy možná s některými ne, u webináře příštího. Kolik hodin denně věnujete obchodování? Jak kdy? Hodinu až dvě. Myslím si, že by se tomu člověk neměl moc exponovat. Že to může být kontraproduktivní a dříve jsem u toho seděl samozřejmě delší dobu. Ale můj názor je ten, že během hodiny až dvou by intradenní obchodník měl být schopen na tom trhu naobchodovat. A během hodiny až dvou by měl mít těch příležitostí dost. Nebo dost. Ona stačí jedna. Ono, já třeba taky nemám těch příležitostí moc poslední dobou, nebo to nějak nevnímám. Rozdíl mezi obchodováním a CFD. CFD jsou vlastně kontrakty, které vytváří broker. Myslím si, že jdou intradenně obchodovat taky, že... ale nemám s tím zkušenost s CFDčkama. A jo. Tady vlastně ten dotaz není úplně správně položený. Rozdíl mezi intradenním obchodováním a CFD. Jo, CFD je zkrátka určitý typ instrumentů, zatímco intradenní obchodování je spíš určitý typ přístupu k tomu trhu a intradenně jde obchodovat i CFD. Já teda neobchoduji CFD, já obchoduji futures kontrakty, což je rozdíl v CFDčkách ten, že oni jsou burzovně obchodované, zatímco CFD nikoliv. A na CFD tedy neuvidíte toto, protože CFD nemá centralizované volume. Tam nemůžete vidět, kolik lidí teď nakoupilo CFD na kukuřici třeba. Protože každý broker si vytváří CFD jiné, má jiná pravidla, ono to nějak kopíruje tu cenu, ale nemusí úplně za prvé. A on většinou je vlastně váš protihráč, ten broker, on je většinou vaše protistrana. Jo, takže když vy proděláte, on vydělá a naopak. Tak jo, takže já bych to tedy ukončil, máme to zase hodinu a půl a děkuji za pozornost a uvidíme se příště. Mějte se.